Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play. Dneska samozřejmě Shakes and Fidget. A jak jste mohli vidět na stránce před nějakou tou hodinkou, tak jsem dodělal 100 level a hnedka ve druhém questu jsem měl štěstí a padnul mi klíč od vecka. Takže tam dneska hodíme jednu z těch 4 věcí, ještě si vyberu jakou. No, já jsem vám dnešní Let's Play sliboval včera a jenom taková informačka, zítra ani pozítří video nebude, nebo nebude Let's Play. Protože budu na tom výletu, takže já děkuju za to, za pochopení, a v neděli to rozjedeme na Epic Eventu. Tak a já už půjdu do vecka. Takže to máme tady. A samozřejmě za... Tak hodíme tam teď naštěstí. To jsme dostali super věc. Já se mluvám a samozřejmě se můžete těšit už... V sobotu, takže v neděli budeme splachovat samozřejmě. Takže to bude v neděli docela dobrý let's play, si myslím. Se pigmentu a ještě tady budeme splachovat poprvé na 18. Tak já dám tady fight proti nějakým rozmetalovi. A... Nemám slov? Takový je život prostě. Takovýhle štěstí je docela nice. Akorát, že pro něho, ne pro mě. Tak. Pardon. Tak já stejně mám tady nějaký quest, víte, že už mám od to pár pivek, já to tady vypiju. To mám už kompletní dneska. Si chcete vědět počet obyček, tak jsem si sem koupil 936 obyček, nebo no. 108 asi 25 do cechu. A jak můžete vidět, tak vzhledem k mý pozici si myslím, že je to docela hodně dobrý. Že se snažím šetřit. S albem jsem na tom taky dost dobře. Ale to je hlavně taky kvůli tomu bugu. Tak, teď jsme na 14. Teď prodám nějaký věci a něco hodím do hezdiku. Dneska jsem tady udělal level 272. Tak, já tam... hodím tohleto. No, super. A můžu to prodat rovnou. Tak, já se kouknu, co mám po telíkama. Jak vidíte, tak už mám našetřeno 106 milionů. Takže já doufám, že mi to bude stačit všechno. A vůbec jsem netušil teda, kolik vlastně je maximum. Teda, netuším, kolik je maximum. Tak, ano, tak ty se mi tady střídej krásně líky, ale wow, už to skončilo. Vypadla aspoň nějaká dobrá věc, ale bohužel. Já jsem mluvám, jsem pořád nemocný. A dáme si bojty na podocné mise. Má o jednu podzemku navrch. Tak já se mluvám, vy jste ten boj jste neviděli, ale tak to nevadí. Jak můžete vidět, tak jsem vyhrál půl životu, takže jsem měl docela štěstí. A... Takže to by bylo dobrý. Já jsem musel někam odběhnout. Se mluvám. Jsem teda pátý, takže to je docela dobrý. Nahrážer. Tak bohužel. Tady máme... Jo, to je ta S18. Tady je něco v poště. Má nějaký útoky. Tak podíváme se na ty útoky. 7 přání na mě útočil dvakrát. Tak se na to podíváme. A 92 kouzelník. Asi potřeba něco do alba. Si tak myslím. A do závodu jsem ho porazil. Tak. Teď to je S15. Nahodíme něco do hezdíku. A jo, už jsem tady vlastně dodělal touhu. Tak to hodíme tady tu zbraň, to je stejně k ničemu. A teď můžu rovnou prodat. Podíváme se pod líky. Nevím, škoda, že nejsem var, když mi padnou krásně 4 elíky na sílu, že jo, proč ne, já si samozřejmě teda aktivuju, když nemám 25%, tam je vlastně stejně k ničemu. Tak, projedu tady obchod a je mi to k ničemu. Prosím vás, nepište mi pod video, proč se nevytočím elík na inteligenci, chci šetřit houby, protože to se fakt nevyplatí. Když mi nejde ani o topku, jsem nějaký stej, takže fakt nebudu kupovat na elík.
K podzemku by mi to stejně nepomohlo, takže tak. Tak. Jinak, co jsem chtěl říct, tak o víkendu budou všechny čtyři akce najednou. To znamená, že to, že bude goldový víkend, zkušenostní, houbovej, jakože budete mít víc houbiček z hospody, z touhy, i 20% akce a taky bude samozřejmě ten epický víkend, na který se všichni těšíme. Takže se těším moc. Tak, obratnost 155, už jsem to skoro prodal omylem. Ale super. Ten item jsem docela hodil 165, to je krásná přilba. Obratnost 152, aj. Taky docela hezký. Takže já potřebuji nějakou výdrž. Tak, naštěstí je lík, super. Obratnost, štěstí, obratnost 171, se mi nevyplatí. Obratnost 157, to taky ne. Tak, zkusíme nějaký podzemko. Tak, zkusíme. Já nevím, koho zkusíme, asi z takovýho vlka. 104, s kritikem, oh nice, pěkný kritik. Ten by mohl padnout, jo, je to doma, krásný bodky. Krásný bodičky. No, to mi udělalo radost. Tak, teď si nám nějakýho vara, dávám ho. To byl dokonce o 10 tablů větší jak já. Tak, teď jsme měli nějaký boj. A vyhráli jsme samozřejmě s přehledem. Tak. Já se tady podívám ještě na devítku americký. Dnešní let's play bude, je takový kratší. Hej, co jsem to udělal? Moment. A mně se tady jenom v hyperkamu něco pokazilo, takže já se mluvám. Tady to video zatím není moc vydařený. Tak, cool man. Tady nám nic nespadlo. Tak, podíváme se do podzemka. A zkusíme Cave Kiklopa. 152. Ale asi mě dá. Jo. Moc jsem mu ani neubral. Tak, co máme pod telíkama? Si nejdřív pokusím něco najít. Jenom něco. Tady je. A to je výdrž, takže to je nám k ničemu. Tak, a tady mám na inteligenci, ale tam máme nový epic. Takže tady nic nebude a podíváme se do obchod, do hajzlíku. Já tam něco hodím, něco skvělého. Jo. Za 3 dny budeme splachovat, takže to je myslím, jestli v neděli nebo sobotu nějak tak. Tak. Fight proti Semper Fidels. Samozřejmě krásná výhra. Tak, já už dneska, aj. Teďko mi tam prostě naskočil Facebook, já to samozřejmě vymažu. Haha, mě nevyzrajete, aj zlové. Ne, samozřejmě se omlouvám, to mi ulítlo. Tak, co já bych ještě teď dělal dneska? Já to dneska moc nemám na práci. Jinak, takový orientační. Já už to dneska asi ukončím, protože mám docela hlad, bolí mě v krku, je mi špatně. Samozřejmě vedro je venku, takže já se s váma loučím, děkuji, že jste se podívali na tato video. A já se budu těšit na Epic Event, takže čus lidi.